hezký den, vážení diváci. Vítám vás u 189. zpráv kabelové televize Štětí. Po příspěvcích pana starosty a místostarosty dnes mimo jiné uvidíte reportáž o letošních povodních, pak vás pozveme na literárně hudební pořad a závěr bude patřit kaskadérům. Vážení diváci, spoluobčané, i dnes vás seznámím s hlavními body ze schůze Rady města. Rada města byla informována, že povodňový krizový štáb ukončil svou činnost 14.4., kdy hladina řeky Labe dosahovala na vodočtu Mělník hladiny 391 cm a tím byl zrušen první povodňový stupeň. Povodňový štáb přijal protipovodňová opatření k omezení záplav a škod v našem katastru. Tento materiál byl předán na krizový štáb města Litoměřic a na krajský úřad. Dále byla rada města informována o operativní informaci povodí Labe, kterou zpracoval ředitel povodí Dolní Labe inženýr Zídek. Ve zprávě je uvedeno, že letošní povodeň byla druhou nejvyšší povodní od roku 1940. Dále jsou vyvráceny některé názory o nánosech v řečišti řeky Labe. Tyto nánosy byly odstraňovány v letech 2003, 2004 a 2005 a jsou doloženy měřením plošným echografem. A jelikož dochází k nepřesným názorům některých občanů, kteří pamatují takzvané vypouštění Labe, cituji ze zprávy inženýra Zítka ve stati Vypouštění jezových zdrží na Dolním Labi. Cituji. Rovněž obyvateli zmíněný vliv zimního vypouštění jezových zdrží v Lovosicích, v Českých Kopistech, Roudnici nad Labem a Štětí je prokazatelně nesprávný. Do roku 1966 skutečně staré hradlové a deskové jezy se vyhrazovaly, protože nebyly schopny zimního provozu. Nové, moderní, ekologicky výhodné hydrostatické jezy jsou již uspůsobeny zimnímu provozu, sklápějí hradící konstrukci pod dno řeky a jsou podtlakově vyprojektovány, takže ve sklopené poloze převádějí v profilu jezu stejné množství vody, jako kdyby zde jez nebyl. Při povodňovém vzestupu průtoku jezové uzávěry se průběžně sklápějí a podle platného manipulačního řádu udržují hladinu nad jezem v rozmezí kolem 15 cm do své průtočné kapacity. Při průtoku od 800 do 1000 kubíků za sekundu se pohyblivé jezy úplně vyhrazují a voda protéká volně řekou, jako kdyby zde jezy nebyly, nebo byly v zimě vypuštěny. Hodnoty průtoku a hladin při následných povodních tak nejsou ovlivňovány. Konec citace. Rada města schválila pronájem nebytového prostoru prodejního stánku na koupališti paní Pavelkové. Dále rada města schválila finanční příspěvky na činnost v roce 2006 těmto organizacím. Klubu šachistů Štětí a organizaci Taneční život paní Zunové. Rada města schválila poskytnout z finančního daru společnosti Mondy na odstraňování povodňových škod finanční příspěvek na odstranění škod po povodni a vysoušení zdiva 18 majitelům zaplavených rodinných domků v Počeplicích, Hněvicích a ve Štětí. Přeju vám také dobrý den.
Nejprve bych rád měl prosbu nebo žádost k rodičům dospívajících dětí. Bohužel se nám často stává, že tato generace teenagerů se chová velmi špatně ke starým lidem a matkám s dětmi, protože vědí, že je těžko dohoní, aby se s nimi mohli vyrovnat sami. Jsou vulgární, až sprostí a na starší lidi si dovolují víc, než by jim měla jejich úcta k tím dovolovat. Proto často nás žádají starší lidé, ale někdy i rodiče těchto dětí, abychom na ně zavolali policii. Bylo by velice smutné, pokud bychom na mladé lidi museli volat policii, protože to nezvládnou rodiče doma. Proto vás prosím, pokud možno přitlačte doma, tak aby nedocházelo k podobným excesům. A ještě bych vás rád upozornil na to, co nás čeká. Blíží se červen. Červen jednak, konec června je termín pro ukončení plateb za odpady. To znamená, ne, že byste nezaplatili a skončili, ale zaplatili a skončili. Poté 2. a 3. června nás čekají volby, takže vás všechny zvu volbám. Okrsky volební budou opět na stálých místech. A potom je zde poslední víkend v červnu, od 23. do 25. se bude konat ve Štětí festival dechových orchestrů, na kterém mimo jiné bude také 8 zahraničních a velmi zajímavých orchestrů. A ještě bych chtěl upozornit na koupaliště, které předpokládáme, že otevře pravidelně někdy v polovině května, a ceny za vstupné se nebudou měnit, to znamená dospělí 40, děti 20, tobogán zdarma podle chuti. Přestože se vzhledem k velké zásobě sněhu na horách dali očekávat problémy při jeho tání, rychlý průběh letošní povodně všechny překvapil. Proto starosta Antonín Bém svolal ve středu 29. března povodňovou komisi a vyhlásil pro město a jeho okolí 3. stupeň povodňové aktivity. Ve čtvrtek již probíhala evakuace přímo ohrožených rodinných domů na nábřeží a na Husově náměstí a v Počeplicích. V neděli byla ve Hněvicích přerušena dodávka elektrického proudu. Obytné objekty sice nebyly přímo ohroženy, ale došlo k zatopení sklepů. Horší situace byla přímo ve Štětí, kde došlo k zatopení nábřežních rodinných domků a průsakem voda zaplavovala také rodinné domky na Husově náměstí, sklepy v Dohnalově a Litoměřické ulici a sklepní prostory střední odborné školy a městského úřadu. Úterního rána 4. dubna hladina Labe v důsledku nižších srážek a teplot na horách zvolna klesala.
Ve středu 5. dubna začíná krizový štáb organizovat úklidové práce. Byl obnoven provoz na komunikaci ve Hněvicích, naplno se rozjíždí čištění, odčerpávání vody ze sklepů a odvoz velkokapacitních van. Za likvidaci následků letošní povodně patří poděkování příslušníkům hasičského záchranného sboru, členům dobrovolných hasičů ze Štětí a Snědovic, příslušníkům státní i městské policie. A nesmíme zapomenout na fyzickou a materiální pomoc charitativních organizací a soukromých osob. Krátký, ale významný akt proběhl 24. dubna na Štětské radnici. Za účasti obou místostarostů osvětlil ředitel základní školy v Ostrovní ulici Václav Hladík, proč na setkání pozval ředitele střední a vyšší odborné školy pana inženýra Jana Langtalera. Na této základní škole po neblahých zkušenostech z povodní v roce 2002 dobře vědí, že i sebemenší finanční pomoc v neštěstí potěší. A tak byla uspořádána finanční sbírka a celý obnos pak za školu předala úspěšná reprezentantka okresních a krajských soutěží v zeměpise a v matematice Martina Kindermanová. Pan Langtaler tento počin velice ocenil. Peníze jsou určeny na škody, které odborná škola utrpěla při letošních záplavách. Zamilovaný, prosím vás, ať vstane. Všichni, sami potenciální básníci. No možná ve školce, jen ležete, no. Přimět v dnešní době mladého člověka, aby si přečetl nějakou báseň, nebo se zamyslel nad krásou českého jazyka, je velmi obtížné. Se zajímavým nápadem přišly herečka a zpěvačka Věra Nerušilová, a zpěvačka, kytaristka a skladatelka Marta Němcová. 12. dubna uspořádali ve spolupráci s Městskou knihovnou na velkém sále kulturního střediska literárně hudební pořad s názvem Básníci. Žáci mohli srovnat vývoj českého jazyka od Karla Hynka Máchy přes Karla Jaromíra Erbena, Františka Hrubína, Fráni Šrámka až po Josefa Kainara. Děti se mohly do pořadu aktivně zapojit, v rámci soutěže určovali autory textů a seznámili se také s dobou, ve které básníci žili. Některé zhudebnělé verše si i společně zaspívali. Bez slunce květne vázník požití, slunce zašlo a noc byla dlouhá, na tom nebi plane. Jedna mě k sobě vábí, u ní oko stane. Jedna mě k sobě vábí, u ní oko stane. Show. Poutače s tímto zněním zvali naše občany 22. a 23. dubna na ukázku umění 6 kaskadérů z Prahy. Přijeli k nám z Mělníka, kde svou šňůru zahajovali. Od nás pak pokračovali do Mimoně, Stráže pod Ralskem a dalších měst. Šéf skupiny pan Tomáš Zelenaj nám prozradil, že nejen tvrdý trénink, ale i starost o pojízdnost vozů, různé opravy, včetně výměny motorů, je záležitost výhradně členů kaskadérského týmu.
Přestože vystupují teprve třetí sezónu, zúčastňují se i mistrovství světa tahačů v Severočeském Mostě. To je pro dnešek vše. Po skončení zpráv se ještě můžete podívat na další reportáže. Naschledanou. Ve středu 19. dubna odpoledne probíhala v penzionu Oáza ve Štětí oslava 60. pana inženýra Jiřího Fischery, ředitele Štětského středního odborného učiliště. Této slavnosti se zúčastnilo asi 70 hostů. Gratulovat přišli mimo blízkých kolegů a spolupracovníků i zástupci města a ředitelé štětských škol. Celá akce probíhala ve velice příjemném duchu, stoly se prohýbaly jídlem a k tanci a poslechu hrála skupina Fantazie z Roudnice nad Labem. Oslavu zahájil přípitek, po kterém následovalo taneční solo pro oslavence. Během odpoledne přicházeli další gratulanti a mezi nimi oslavincovi nejbližší, manželka s dcerou. Nám nezbývá, než se ke všem gratulacím připojit a popřát Jiřímu Fischerovi hodně štěstí, zdraví, osobních a pracovních úspěchů v dalším životě. Gratulujeme! A že to moc krásná léta jsou, nebral bych je ani náhodou. To se jenom pro mě točil svět, co jsem neměl, to jsem chtěl mít hned. A to, co měl jsem, to jsem dával dál. Rád jsem sázel, snadno prohrával. Čas ten otupí i osmířit, když nevymám, co ještě můžu chtít. A s láskou nehodlám už babám hrát, když ticho hodin měl bych vážně brát.